Model Kaiser T2 jsme si tady představovali už v černé verzi. Dělá se i zelený. Zelená je v našich končinách stále velmi populární, takže si myslím, že možná bude prodejnější nebo prodávanější než ta černá. Těch pevných nožů se objevilo několik najednou od Kaiseru. Dva z nich jsou nerezový pevný nože. Já jsem před chvilkou tady filmoval ten Silion, nebo jak se to čte. Tomu jsem přišknul roli toho EDC, ať už je to do města nebo ven. Tohle už je vysloveně nůž spíš vzhledem k té hmotnosti a velikosti rukojeti, šířce čepele do přírody, do outdooru. Jako tábornický nůž, jako dá se použít v podstatě i jakoby nůž na přežití. Plnohodnotně. Ocel S35VN. K loveckým účelům dalším. Běžný univerzální tábornický nůž. Velmi pěkně designovaný panem Uli Henklem, stejně jako ten oranžový. Tady aspoň máme srovnání těch dvou modelů, které se objevily vlastně úplně zároveň. Malinkou delš, no ono možná ne, to zkresluje, jsou skoro stejně dlouhý. Malinko ten zelený bude kratší, ale opravdu jenom drobně. Na to bude líbit takhle, je ten oranžový další, malinko. Je tam i rozdíl ocelí, ty nože, ačkoliv jsou od stejného designéra, od stejné firmy a dokonce i podobného designu, tak je jinak odlišuje spousta drobností. Už jenom ta skladnost rozdílná, když se podíváte i na pouzdra. Aby to nepletlo, představovali jsme si tu T2.